telegram. Mařenko je poslali na ní hrát. Adresa schází. A celý den přemítám o dívce neznámé. Proč ještě dávno neznámé. Snad adres najde. Poselství. Všem bych cestou prašla, celý den změří sám. Jedenkrát bych svou prašnou cyklu neří. Bude v očích mít úžas jak Alenka v říši divů. I když já bych košel, až zrátky bude číst. Já chtěl jich být tím listonošem, neboť jsem cist. Bude v očích mít úžas jak Alenka v říši divů. Očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Díky, díky. Přímo posluchač vidí, že tady po naší levici, po vaší pravici je drátenictví a další píseň my věnujeme paní Dráteníkové. Aby věděla, do čeho jednou půjde, takže rozstylová loučka speciálně pro ní. To byl ale krásnej pohřeb paní, Radka ten lehký ho vrací. Tomu rytku a to smrkávání, že bych slepu nešlo pod mrací. Všichni o ní mluvili tak hezky, její jméno první zlatě dodá, druhý nesmí krásnej, co tady moci podívil. Prosil, má lůčka přilákala, prvůčka hodil kropky, přímo do kytek. Když je píšku, ležel čas kolem něj, běžel za tvůj nektár, mu do hůbitek. Všechno bylo v cenku, koužil si dravaný, už šťastnej víra, zůbil byl hlad. Celý svět byl, květu zpíval krásně.